Je tu zas ten chlápek z dnešního rána. To jsem čekal. Tu na něj, ty klidně seď a jenom mě pozoruj. Lampu jste ještě neprodal. Vlastně nic jste neprodal. Kolik chcete, když koupím všechno? No, máte šťastný den. Dám vám to, jak to tady leží, za 50. Dám čtvrťák. Ano. Co? Berete šek? Česká televize 1997.